Tak vlastně smlouva je podepsaná do léta 2025 a zrodilo se to tak, že vlastně už nějakou dobu jsem se o tomhle tématu bavil vlastně s agentama a hlavně s rodičema a došli jsme vlastně k tomu, že pro mě bude asi nejlepší to jako tady zůstat, podepsat novou smlouvu a já jsem jedině rád, že vlastně, že jsem dostal další jakoby šanci tady a budu se snažit makat dál. Tak samozřejmě chtěl bych, aby se mi dařilo, abych dával co nejvíc gólů, to mě vlastně někam pak posune. Tak určitě asi minulý rok, protože vlastně to byl asi jeden z nejlepších roků, co se tady odehrálo a jak v finále poháru, tak po Evropu, tak vlastně všechno padlo na jedničku a myslím si, že vlastně minulý rok byl perfektní a jsem jedině rád, že jsem se toho mohl zúčastnit. Vlastně úkolem je porazit zítra Bohemku, takže snad se nám to povede. Doufám, že dojde co nejvíc fanoušků na zítřejší zápas a že nás podpoří a poženou směrem k další výhře.